Proces probuzení. Když přijde výzva k probuzení, všechno se spikne, aby se stalo. Jak se vědomí vaší duše zbližuje s řádem vesmíru, zjišťujete, že se život uspořádává způsobem, který se vymyká logice a boří i ty nejlépe připravené plány ega. Když vaše duše potřebuje začít řídit vaši existenci zde, zažijete významné změny, které obvykle přicházejí z ničeho nic. Velmi často je zapotřebí náhlý otřes do vědomí, aby se otřásly čakry a vaše energetická těla opět rozhýbaly vyšší vibrace. Pokud jste svou přirozenou duchovní energii dlouho potlačovali a blokovali, vytvoří se kolem vás okolnosti a události, které vás záměrně vyvedou z režimu spánku. V této počáteční fázi probuzení se často silně tlačí na emoce. Vaše vyšší já přivolává lidi a zážitky, které mají za úkol zatlačit na vaše emoční spouštěče, odemknout pohřbené pocity a touhy, otočit klíče vzestupu uvnitř vašich čaker a otevřít posvátné brány ve vašem nitru. Lidé jsou často uvrženi do období zdánlivého zmatku, nestability a rozpadu, když na ně a do nich sestoupí světlo. Ego prochází procesem demontáže, který je pro něj znepokojující. Bude chtít udělat vše proto, aby se probíhajícím transformacím bránilo, bude se chtít chopit a dožadovat se tvrdé kontroly a známého výsledku, záruky pevného řešení. Tyto fyzické změny a stimulace emocionálního těla jsou v době probuzení velmi potřebné. Jsou nedílnou součástí posunu vědomí člověka do intuitivních, mystických a metafyzických sfér. Logická mysl se bude těmto změnám bránit, ale duše ví, co dělá. Výzva k probuzení může působit jako děsivý proces, protože jde o rekalibraci vědomí do nekonečna, neznáma a posvátného tajemství. Vyžaduje, aby byla znovu objevena absolutní duchovní důvěra, znovu zasazena a znovu zrozena v tělech těch, kteří jsou zde, aby přinesli světlo. Abychom získali pozornost těchto lidí, musí se velmi často jejich život obrátit vzhůru nohama. Musí být otřeseni až do morku kostí, aby katalyzovali božskou energii, která vždy spočívala hluboko v jejich bytostech. Musí být vibračně přeneseni do středu svých emocí, proto jim život dá přesně to, co je k tomu potřeba. Duchovní probuzení je proces demontáže, rozpuštění, odzbrojení ega, ale je to také ta nejvzrušující a elektrizující cesta objevování. Někdy se domeček z karet zhroutí najednou, zvláště když se po člověku žádá velmi rychlá transformace. Božství se vždy postará o to, aby všem, kdo procházejí intenzivním procesem probuzení, byly poslány ty správné informace, ta správná poselství a ti správní učitelé. Synchronicita a jemné tajemství, které působí prostřednictvím božských rukou, se vždy dostane k těm, kteří to nejvíce potřebují v dokonalých okamžicích a dokonalým způsobem. Pamatujte, že duchovní probuzení neboli vnesení světla vaší duše do vašeho vědomí je masivní energetický proces,
a téměř vždy vyžaduje zásadní fyzickou změnu uspořádání. Když se zdá, že se struktury rozpadají, děje se tak proto, že nová frekvence, která přichází, má mnohem vyšší vibrace než ta, která stála původně. Nové frekvence vytvářejí změnu, vyžadují změnu a přinášejí změnu. Všechno a všichni, kdo nemohou odolat pulzacím těchto nových frekvencí, které se přelévají skrze člověka, který se probouzí, odejdou. Věci se hroutí, věci vybuchují a rozpadají se a trhají se na kusy. To vše je součástí posvátného řádu, to vše je součástí tajemství, to vše je součástí velkého plánu pro nový svět. A když je to staré odstraněno, vzniká nádherný prostor. Jak nádherné nové světy zde mohou být zasety a vypěstovány. Jaké nové vibrace mohou žít, milovat a rodit se. Zde se odehrává velké mistrovství. Ti, kdo se probouzejí, přetvoří tuto unavenou zemi v novou vitalitu, novou záři, novou tkaninu z třpitihvých vláken, postavenou z nového, vytvořenou z největšího, zabalzamovanou do všeho, co je vzácné, posvátné a pravdivé. To, co tito noví odvážní bojovníci a průkopníci dělají, bere dech a zaslouží si obrovské uznání. Zbavují se starých kůží jako hadi, vyjíždějí na třpitivé pastviny, které jsou ještě neprobádané a s velkou silou a odhodláním stahují odvahu dolů do svých čaker, do solar plexu. Božské jim říká, že je bezpečné nechat staré za sebou a dostávají nové mandáty pro život v autenticitě, půvabu, eleganci, síle, pravdě a spalující lásce k zemi a jejím lidem. Když starý život uvadá a umírá, je to jediné znamení, které hledali. Je to prastaré volání z moře, které jim říká, že konečně nastal čas. Sophie Bashford. Četla Lucie Lila.